Dobrý den. Prezentace, která nás teď čeká, se bude koukat na to, jakým způsobem je možné implementovat geografický informační systém v prostředí počítačových sítí. Takže krátce zase připomeneme metadata, která jsou potřebná. Zmíníme se o distribuci, publikaci a sdílení geodat jako v různých formách, jak se geodata můžou v počítačové síti šířit. A pak se podíváme na něco, čemu můžeme říkat obecné řešení síťové aplikace GIS, a ukážeme si dvě konkrétní řešení. A potom si řekneme, co to obnáší, takové řešení vytvořit a zoptimalizovat ho, což jsou ty poslední dva body tady. Tak, co se metadat týče, tady připomenutí v předmětech, ve kterých byste se s nima měli potkávat. Já je zase tady vlastně inzeruji pro to, abyste věděli, že pohybovali se nejenom na svém harddisku, ale pro ten GIS v sítích si představte třeba ten ArcGIS online, tak jako tam najít něco datově, co je vhodného pro vás, tak tam je potřeba o těch datech mít nějakou informaci. Když to vezmu třeba pro tu semestrálku, Tomáši, co si dělal, kde jsme řešili digitální model terénu pro Slovensko, tak jsme chtěli vidět, jaký má pixel, že jo, a bez metadat bychom to nezjistili. Takže vzpomeňme na metadata, že skutečně mohou být užitečná. Teď jsou tady nějaké odkazy, já se přiznám, že jsem je teď neproklikával teda, ale pojďme si říct, co to je distribuce, publikace a sdílení geodat. Distribuce je, že vám někdo řekne, tady máte nějaký katalog, vyberte si snímky DPZ, nebo konec konců třeba ten EUDEM, vyberte si území, které si chcete stáhnout, kliknete, stáhnete si raster, nebo to může být i vektor, třeba ta záplavová území, co poskytují vodohospodáři u nás, a ta data si stáhnete. To znamená, někde jste je našli a stáhli jste si je k sobě, té distribuce. Můžeme mluvit i o tom, že vám to někdo pošle poštou na CDčku, dneska už asi ne, ale když třeba se předávají data z leteckého laserového skenování, tak nejjednodušší je prostě koupit do harddisku a předat to na nich, jako než to vozit někde, tahat někde po síti. Publikace geodat, to je záležitost ta, že vy sice vidíte mapu, nebo nějaký obraz, může to být 3D scéna, cokoliv, ale je to pevně svázáno s tou prohlížečkou, ve které na to koukáte. To znamená, vy se nedostáváte k datům, ale v podstatě k obrázkům, že jo, které jsou vám z nějakých sekvencích interaktivně podsouvány. Ať jsou to mapy.cz, Google mapy, další jako služby si můžeme představit. Ale je to tak, že vy s těmi daty teda uděláte jenom to, co vám dovolí ta konkrétní prohlížečka. Kdežto, když se bavíme skutečně o sdílení geodat, tak to znamená, že data jsou vystavená ven v nějakém formátu VMS, VFS, feature service nebo image service, když se bavíme v SRI terminologii, ale prostě existuje nějaká URL adresa, kterou můžete vzít a vložit si ho do vašeho klienta, a teď už tím klientem může být ArcGIS, může to být QGIS, může to být nějaká webová aplikace, kterou vy vytváříte. A potom s těmi daty můžete dělat to, co vám dovolí ten váš klient. To znamená, když se na to podíváte ve webovém prohlížeči, tak to asi uvidíte méně, než když, nebo tak uvidíte stejně, pardon, ale nemůžete to analyzovat tak, jak když si k tomu třeba připojíte ArcGIS a budete pracovat s toolboxem. Takže to je to sdílení geodat jako takové. Samozřejmě, když si vlezu na Scénii a budu koukat, co tam je za data, tak tam k tomu je i ta webová prohlížečka. To znamená, já se tam jako na to můžu kouknout a tak dále. Ale důležité je,
že můžu potom najít teda URL té služby a to si připojit k sobě. Tak, tohle už je sice jako prehistorický snímek, ale on furt platí, protože tady máte ukázáno, jaký vztah má funkcionalita a interaktivita. Tak první záležitost je publikace nějakých statických map, což dneska už se asi nevyskytuje. Tam vlastně interakce s tím nebyla žádná, byly to nakešované, dlaždicované mapy. Dneska i už k těm dlaždicovým mapám vlastně můžete pomocí nějaké technologie se dotazovat. Ta technologie v podstatě neudělá nic jiného, než vezme XY souřadnici a pošle to do datového úložiště, to řekne, co na tom místě leží za data, z toho vypíše informace po tom, že tam je řeka Úhlava, která má takový makový průtok například. Postupně teda se dá říct, že mezi tím statickým a interaktivním, to je zase prostě nějaká hranice, která není úplně pevná. A pak je tam skok zase až u těch distribuovaných GISovských služeb, kde tam se bavíme teda už skutečně o tom sdílení geodat jednak a druhá k to, že vy vlastně můžete z jednoho softwaru si stáhnout data z druhého, do toho klienta připojit nějaké analytické nástroje a přímo v tom webovém prostředí dělat nějaké analýzy. Takže když si vezmete, taky jsme to někdy otvírali, ČUZK má prohlížečku pro ty digitální modely území a tam můžete přímo prohlížeči pouštět nějaké analýzy viditelnosti, nějaké profily počítat, tak to jsou přesně jako věci, kdy si to sáhnu pro data na jeden server a z druhého serveru pouštím ten nástroj. Jako samozřejmě to může běžet na všechno na jednom stroji, ale jako je to distribuovatelné na různé stroje, což je klíčová záležitost, kterou potřebujeme, jak zmíním, za chvíli, vlastně už teďko. Teď se vracím k tomu pojmu rozhraní z té minulé prezentace. Bez ohledu na technologie, to třívrstvé řešení může vypadat nějak takhle. Já mám data uložená v databázi, kde je teda nějaký systém řízení báze dat. A tady, protože pracuji s geografickými daty, potřebuji nějaké prostorové rozšíření. Oracle a Oracle Spatial, Microsoft SQL Server plus ArcSD, PostgreSQL plus PostGIS. A teďko vlastně já můžu tohle mít a provozovat na jednom stroji s jedním procesorem, s nějakým setem procesorů dneska už a s nějakou operační pamětí. Tohle může být další stroj, kde běží webový server, k tomu nějaký mapový server a k tomu třeba analytický server, který si umožňují jako dotazovat do těch do té databáze, že jo, a komunikují mezi sebou. No a tady jsou klienty. Teď jeden klient, tenký klient se připojuje sem, silný klient se připojuje buď to sem nebo sem. A teď protože ten Enterprise GIS nebo ten společenský GIS, no tak tohle není jediný, ale tady mám nějakou krabičku, že se mi to připojuje i jako na nějaký další data, případně na nějaký další nástroje a tak dále. No a teď je fakt, že to, co roztrhnu od sebe na různý stroje, tak mezi sebou, minimálně tohle mezi sebou musí mít jasně definovaný rozhraní. Takže co se týká tady toho, tak je to Hypertext Transfer protokol, úplně jasně, prostě prohlížeč posílá nějaké požadavky
webovému serveru, ten tomu požadavku buď rozumí a odpoví sám, to znamená dokáže zpracovat HTML. Pokud je v tom požadavku něco, čemu nerozumí, tak to pošle dál a doufá, že tam je komponenta, která to umí zpracovat, takže mapový server třeba jako už rozumí požadavku, pošli mi mapu o souřadnicích x1, y1, x2, y2, tak to on neudělá sám, ale dokáže přes ODBC nebo JDBC, Open Database Connection nebo Java Database Connection se připojit do databáze. Databáze dokáže jako poslat data, tenhle z toho vytvoří ten obrázek, pošle ho sem, ten webový server je šťastný, že teda jako může poslat obrázek a pošle uživateli odpověď, no a uživatel má pocit, že se kouká do dat. Nekouká, kouká se prostě na obrázek. No a co se stane, když tohle vypadne nebo tohle vypadne, no místo mapového okna prostě neuvidíte nic. Prostě načte se to v ovládací prostředí okolo, ale nebude to fungovat. Když tady ten klient pošle, já chci změřit vzdálenost bodu A a B, nerozumím, posílám dál, nerozumím, tak nic, zkouším to tady, jo, já tomu rozumím, vzdálenost je XY, jo? A takovýmhle způsobem, velice zjednodušeně, ale jako takhle to funguje. Teďko, tady mám silného klienta, kterýho jsem zatím nekomentoval, a tím já můžu přistoupit rovnou do databáze a teď si musím dát bacha, kterým způsobem přistupuju. Protože když obejdu, a jakože můžu v tom silném klientu obejít možná, záleží na implementaci, obejít ten prostorový plugin, tak můžu v těch datech udělat nějaký zmatek pomocí toho silného klienta. Takže na to si musím dát pozor. A tam to rozhraní je zase přímý přístup do databáze přes nějaký otevřený databázový rozhraní, přes TCP/IP protokol. Může tady existovat i přístup, že tam není ten přímý přístup do dat, ale je to přes nějaký API rozhraní, který jako pouští jenom nějak vyfiltrovaný data, taky to lze řešit tuhle tím způsobem. Takže takhle nějak může vypadat GIS v počítačové síti teďko. Těch variant může nastat celá řada, které si pod tím představíte. Já tam mám ukázané open source řešení, které funguje úplně stejně, akorát jsou tam dosazená jména nějakých technologií. Takže webový prohlížeč, jako webový server Apache Web Server, tady je sice stoletý University of Minnesota Map Server, ale stále používaný. Místo toho můžete pracovat třeba s GeoServerem, nebo nevím, jestli v GeoWebu, s čím jste pracovali. Jo, těch jako řešení může být víc. A co se týká toho datového uložení, no tak to je dneska, řekl bych, co se Open Source týče, tak je to prostě PostGIS, PostgreSQL. Pokud se nebavíme o nějakých mobilních řešení, tam jsou nějaké ty různé light verze databází, jsme si tam zmiňovali SQLite v tom kurzu o databázích. Ale existují tady i některé další, ale myslím si, že PostgreSQL je poměrně značně rozšířený. Silný klient dneska asi v převážné většině prostě QGIS, kterým se tam připojuju. Tak, teďko tady u toho map serveru je vysvětleno a namalováno to, co jsem říkal už u toho obecného řešení. Prohlížeč prostě zadá požadavek, webový server zjišťuje, jestli ho umí, neumí. A jak to vypadá? Tak zjišťuje, že tam je nějaký požadavek na mapu. Tam existuje šablona, se kterou můžu pracovat, to znamená kostra té mapy, ale potřebuju tam doplnit tu konkrétní oblast, že jo, se kterou pracuju. No tak já tady do toho, tady vidíte, že to je opravdu jako jenom obrázek, ID má mapu, je to image a má být nějak veliký, že jo. Já si sáhnu ještě k něčemu,
V Argisu bychom mluvili o Lear souboru, v kartografii s Otou Čerbou jste možná probírali soubor s příponou SLD, Style Layer Description. Tohle konkrétně je v tom University of Minnesota Map Serveru, se to jmenuje Mapfile. Tam je definovaná symbolika toho, jak se mají ta data obarvit, protože bez toho by jako nevěděl, jak barevný ten obrázek má udělat, že jo. No a teďko vlastně, ups, jo. Teďko do té šablony se doplní, že mapový server vytvořil nějaký TMP, ten jako dočasný obrázek, že jo, tady ten, a má to ten webový server poslat zpátky tomu uživateli. Asi by to dneska nebyly dlaždice 408, no byly by to dlaždice, nebyly by 480 na 400, bylo by jich víc. Děje se to tak, že se neposílá prostě jeden, ale načte se vám to, co vidíte, plus když je čas, tak se vám načte to okolí, aby když se posunete, aby to vypadalo jako plynule, ale to je proto, že prostě je tam přednačten z každé strany o obrazovku navíc. A ten koncept toho, jak to funguje, si myslím, že z toho je patrný. Tak, příklad komerčního řešení, tak tady dosazený nějaký SRI technologie, dneska už se přiznám, že to asi není úplně aktuální, některé ty komponenty, to ArchiMS se už asi jmenuje jinak, ale nevím jak, ale zase je to nějaká obdoba toho mapového serveru. Takže bych to popisoval už pořád dokola. Tak, to bylo, jak vypadá ta architektura. A jestliže chcete něco takového vytvořit, tak za prvý asi budete součástí nějakého většího týmu, když to budete dělat poprvé. Takže řadu z těch voleb nebudete muset dělat přímo vy, ale abyste tušili, nebo ne sami, ale abyste tušili co a jak, tak první věc je, musíte se rozhodnout prostě, jestli to budete řešit nějakou komerční nebo otevřenou technologií, co ta technologie umí, jestli vám to splní ty požadavky, jestli budete mít lidi, kteří to jsou schopní potom obsluhovat, že jo. Takže to je první nějaký krok. Potom to potřebujete nainstalovat, rozchodit, vytvořit pro to databázi a tu naplnit datama. Tohle je věc, která teda může jít vlastně jako paralelně k té stavbě toho softwaru, že jo, protože ta data se můžou připravovat vedle. Pak musíte vytvořit nějakou rozumnou symboliku, aby to skládalo ten barevný obrázek, tu mapu. Tady jenom podotknu, že dneska už taky vlastně to nemusí zdaleka být jenom o rastrových dlaždicích, ty dlaždice můžou být i vektorové. Princip je furt stejný, jenom aby jsme si teda uvědomili, že dneska už ty prohlížeče umí pracovat i s vektorovou grafikou. Zase vděčíme za to nikoli v velkému rozmachu GISu, ale rozmachu počítačových her online, že jo. A v tom momentě prostě, když teda se dá ten výpočetní výkon grafiky k tomu použít, tak dává logiku pracovat s tou vektorovou grafikou. Dokud to nešlo, tak se to všechno rasterizovalo. Ono se to rasterizuje pořád, jenom o krok jinde, že jo? Protože to, na co koukáme, to nejsou písmena z fontů ani žádná grafika, to jsou vlastně až teprve na monitoru rasterizovaný pixely. Že jo? Dobře, tvorba mapové kompozice, pak musíte teda tu mapovou kompozici krmit těma datama v režimu 24/7, to znamená, musí tam běžet nějaká webová služba, a pokud jste třeba koukali na ArcGIS Online, bavili jsme se vlastně o tom tady i v tom předmětu, že vy si tam nahrajete sice nějakou vrstvu, ale z toho se vytvoří nějaký ještě ten layer, je tam pojmenovaný různýma způsobama, ale je to teda to, co vám v reálném čase zpřístupňuje ta data pro externího klienta, a to je ta
webová mapová služba. Takže vlastně to VMS je jeden z těch standardů Web Map Service a webová služba obecně. Webová služba poskytující geografická data a těch standardů může být víc. No a celé to potom teda potřebujete zapouzdřit do nějaké HTML stránky, takže tam potřebujete mít tu HTML šablonu a to je to, o čem jsme se bavili v tom ArcGIS Online, že já si to můžu jako stáhnout celý k sobě, nakonfigurovat, to je to, co si stahuju, je vlastně ta HTML šablona, včetně napojení na ta data. Tak, teďko, nad čím je potřeba přemýšlet, je to, jestli jak to bude fungovat, protože, já tady teď nebudu číst ty odstrašující případy, ty si přečtěte sami jako příklady, jak ne, ale co si potřebujeme uvědomit. My často řešíme pomalost připojení prostě k internetu, která zvlášť pro ta prostorová data, která jsou jako náročnější na přenos, tak to může být problém. A to se někdy dá ovlivnit, někdy se to ovlivnit nedá. Pojďme se na to podívat. Pokud budu pracovat v otevřeném prostředí, budu si říkat, jo, tak přistupují mi tam lidi prostřednictvím internetu, tak já mám velice malou možnost ovlivnit tu poslední míli toho připojení. Prostě jestli má někdo telefon s 5Gčkem nebo prostě mu tam pořádně nefunguje ani 3G, to já jako neovlivním. Dobře, můžu počítat s tím, že časem ty telefony budou na nějaký úrovni, ale zase ještě je tam záležitost té prostorové distribuce toho signálu, to znamená, i když já mám na telefonu 5G, ale jsem prostě někde, kde to 5G nechytám, no tak je to samozřejmě k ničemu, že jo. A tohle to já jako můžu ovlivnit, když budu v nějakém intranetu, když budu ve výrobním areálu někde a pokryju si to vlastním signálem, ale jako obecně to spíš ovlivňovat můžu hůř teda. To byla to druhý, to byla ta struktura, průchodnost sítě mezi serverem a klienty. Můžu ovlivnit tu průchodnost na té straně toho serveru. To souvisí tady s tuhle s tím. Já s oblibou uvádím ten příklad, a teď doufám, že jsem nedávno neříkal vám, ale jiný skupině, myslím, že jo, že to bylo na TGI. A když televize Nova přinesla zprávu o tom, že na katedrále svatého Víta je uvalená exekuce, tak Čuzaku spadly servery, protože všichni jako se šli podívat na nahlížení a kouknout, jako, jestli je to opravdu pravda. A to bylo v začátcích, kdy Čuzak jako s tím nahlížením neměl takový zkušenosti, nebo neběhal to, nečekali ten zájem v podstatě, takže jim to lehlo, oni to pak jako nahodili a říkali si, tak možná jako do budoucna budeme potřebovat jako k tomu přistupovat jinak. A docela zajímavý teda jako tohle bylo potom si s těma kolegama povídat, protože my to jako vidíme, že jako jsou to ty data, co bychom měli mít zadarmo, když už jako jednou jsou vytvořeny, ale oni ty servery jako žerou tu elektriku, že jo, a teď jako, když tam má být služba, která zachytí takovýhle jako vystřelení, tak to prostě zase stojí jiný peníze, než když se na to kouká pár lidí prostě za hodinu. Takže jako má to dvě strany mince, jo, tahle ta záležitost samozřejmě. A to je ten počet současných přístupů k serveru. Teď ten už třeba jako ovlivňovat můžete, kdybyste se podívali třeba do toho, jak fungují mapy CZ, kdybyste koukali, jako na co vás to směřuje, tak zjistíte, že oni mají těch serverů jako víc a vás prostě pošlu, byly třeba 4, řeknu, já nevím, kolik mají, ale vás to směřuje prostě na mapy 1 seznam CZ, jo, nebo mapy 2 seznam CZ. Dneska už je to vlastně jenom
ve mapě, co zase je ta doména. To je jedno. Prostě on je schopný vzít prvních N uživatelů, obsloužit jedním serverem, dalších N dalším serverem a to je možnost pro data, která se často nemění. Ale když máte třeba to nahlížení do katastru, tak tam už s tím musíte pracovat trochu jako jinak, protože vy, když se udělá nějaká změna, tak ona by se měla dopropagovat i do toho nahlížení. Že? A těch změn se děje denně v tom katastru nemovitostí celá řada, takže tam jako pak to musíte místo překopírování na jeden server rozkopírovat na N serveru, jo, už je to zase složitější záležitost. Takže jde o to konkrétní řešení, co vám tam jako se podaří, co se nepodaří. A když to tak vezmu, tady jsou vyjmenované nějaké parametry, o co se můžete pokusit, o jaké zlepšení při nebo optimalizaci. Optimalizace sama o sobě nemůžu použít jenom optimalizaci, to musím optimalizovat na něco, buď na vytížení serveru, nebo na rychlost připojení. A tyhle ty požadavky můžou jít do kříže, jako, jo. Takže to je potřeba si uvědomovat. Já to tam na jednom příkladu za chvíli uvedu. Takže první věc jako je jasný, že pokud použiju databázi místo toho, abych to měl v souborech, asi budu mít efektivnější přístup k datům a můžu potom to vlastně vzít, tu databázi, dát ji na jiný server a mám tam dva procesory. Na jednom procesoru, nebo dva, no řekněme jednoduše procesory. Na jednom počítači, na jednom serveru mi to zpracovává uživatelské požadavky, vytvářím tu mapu, ale na data lezu do dalšího stroje. Potom nemá cenu serverovat celou republiku v mapě 1:10 000, když mám za úkol ukazovat data z okresu Tachov, že jo, to je asi jako logický, že si to oříznou, to je ten druhý bod. Pro rastry používat pohledové pyramidy. No a tady už je to právě zajímavý. Když budu chtít, abych jako byl po síti co nejrychlejší, no tak já udělám ty rastry co nejkomprimovanější. Že? Což ale znamená větší čas na kompresi a, jo, pardon, jinak, beru zpět. Pohledové pyramidy jsou o uložení, prostě jsem rychlejší na síti, ale zabere mi to nějaké místo na disku. Pak jsou to kompresní algoritmy pro rasterizaci geodat. Když použiju nějakou jako šílenou JPEGovou kompresi, která mi to hodně zkomprimuje, a dejme tomu, že dneska mám nějaký nestrátový JPEG, zabere mi to málo místa na disku, což dobrý, disk bych si mohl koupit větší, ale hlavně to bude rychlý přenos po síti, že jo? Protože přenáším málo dat, ale pak zatížím toho klienta, který to musí rozbalovat. Jo? Takže balancuju zatížení procesorů, serveru a klienta versus rychlost přenosu po síti a musím teda si říct, co je pro mě v dané chvíli potřeba. Vyrovnávací paměť serveru, tam jediné, co můžete nakešovat, jsou prostě dopředu ty dlaždice, ať už jsou rastrový nebo vektorový, ale v momentě, kdy tam uděláte nějakou změnu, tak to musíte tu cache předělat a inteligentní softwary vám umožňují předělávat tu cache jenom jako v tom místě, kde byla ta změna, plus nadřazený pohledový pyramidy. Ale nejde už to jako dál, když použijete prostě nějakou metodu hrubý síly, tak byste tu cache museli při každý změně jako přegenerovávat celou, což asi jako nechcete, že jo, na celé republice v nějaký velký podrobnosti. Dělení serveru na více strojů jsem tady zmiňoval, musí tam být definováno to rozhraní. No. Pak už jsou to takové jako vymazlenosti typu, že velikost bloků dat v geodatabázi uděláte tak, aby se vám jeden blok akorát krásně vešel do jednoho paketu. To je sice jako hezký, ale mezi tím to jde do kříže s tím, že jsme si říkali v
prostorových databázích, že ten třeba jedna ta dlaždice by měla být, dlaždice toho indexu by měla být tak velká jako jedna čtvrtina té obrazovky, a to je zase jako jiný požadavek na velikost teda datového bloku databáze. A teď je otázka, co jako upřednostníte, ale to už je fakt jako detail. Když vemu ten zbytek, vyrovnávací paměť klienta, no, můžu mít nakešovaný nějaký obrázky, který už jsem viděl, rastrový pyramidy, že umím dobře číst, komprese dat, združování paketů na jejich společné cestě, to je spíš záležitost multimédií, nějakého streamování, ale v geooblastech se to úplně jako neužije. Takže to je optimalizace síťového řešení. A tady pro připomenutí, myslím si, že jste to měli v GeoWebu a ještě chvilinku máme, tak to jenom jako projedu. Vzpomeňte si, co je Open Geospatial Consortium, že je to standardizační unit nebo organizace nějaká, která zajišťuje standardizaci. Ta standardizace se zdaleka jako nevztahuje jenom na webové záležitosti. Obecně webová služba jako taková je definovaná World Wide Web Consortium, samozřejmě, jak je tady zmíněný. Ale co se týká OGC, jo, tady máte tu definici V3C konzorcia, ale OGC má něco, čemu říká Open Web Services, což jsou způsoby online šíření geodat. Tady to o konzorciu přeskočím, to si můžete pak přečíst. Ty standardy vznikají tak, že někoho něco napadne, pak se vyvíjí teda ta specifikace, diskutuje se, testuje se, udělá se z toho specifikace, a pokud to teda vypadá, že by se to mohlo užít, tak teprve v tu chvíli z toho vzniká ten standard. Ale jak jsem říkal, krom těch webových, co tady jsou asi ty čtyři nejpoužívanější, tak jich existuje celá řada datových. Já tady zmiňuji GML, mohlo by tady být CityGML, že jo, v různých verzích. Potkali jste se s tou Simple Feature Specification. Ale z hlediska jako webového GISu jsou důležitý ty horní, tyhle ty čtyři. A to jsou právě ty Open Web Services. Těch oblastí zájmu toho OGC je víc. Já nevím, jestli to ještě se děje v GeoWebu, ale dělali jsme tam takový ten sdílený dokument, kde jsme popisovali každou tu službu postupně, vždycky jako se to rozšiřovalo. Tenhle dokument určitě existuje, takže kdybyste měli zájem jako do toho nahlídnout, tak můžete, ale není to nic jiného než procházení těch stránek OGC a dělá nějaký rešerže toho, co toto OGC dělá. Tak tady, pokud jste se nesetkali s některými z pojmů, tak je tady mám taky uvedené, kdy máte tady pojmy jako software jako služba, platforma jako služba a kompletní infrastruktura jako služba, což zase můžete si přečíst ty definice. Ta rozhraní mezi tím někdy nebývají úplně jasná, ale je to teda z pohledu uživatele o tom, že pracuji s tou envrstvou architekturou, u sebe mám klienta a ta aplikační vrstva vlastně ke mně přichází jako služba. To znamená, já používám nejjednodušším
případě toho webového mailového klienta můžu si dneska na webu prostě napsat v podstatě diplomku klidně, ať už je to v nějakém tom, ať je to ve Wordu nebo v Google dokumentu nebo i v Techu, vlastně to dneska asi lze taky napsat v různých webových nástrojích existuje. Pokud jste se potkali se serverem Wolfram Alpha, s projektem Wolfram Alpha, můžete si tam prostě dělat analytické výpočty, že jo, zase řeší to všechno de facto infrastruktura, na kterou vy nedosáhnete, neplatíte za ní tu elektriku, neplatíte možná za ní zdánlivě nic, ve skutečnosti platíte teda nějakýma osobníma datama, že jo, ty obchodní modely jsou relativně diskutované. Takže tohle to směřuje vlastně k něčemu, co se před časem tomu říkalo internet jako operační systém, teď už se tenhle pojem nepoužívá, místo toho se používají různé označení web 2.0, web, nevím kolik to skončilo, ale asi tušíme teda, o čem je řeč. Tak a to už bylo to úplně poslední, informace z té dnešní přednášky a vyšlo nám to časově úplně akorát. Takže dík za pozornost.